přece Julius. Tady se, ty máš pravdu, je to Julius Cezar. Starý dobrý Julius. Kde máš majsko? Ať se trošku zasněje. Puška, to stavu promovat, nemohl se puška. Jak to ten barbar se mnou mluví? Can't touch this ball. Can't touch this ball. Jeho krále Jilíma a na všech levou samozřejmě ho má ta král Hurajen. Vítejte, obří levou. I like to move it.
třídí pro čtyřů a paní inženýrce Kránce Tomáškové.